Můžete říct, že 5 minut do zápasu. Dostali jsme se semka, teď jsme se Nechceš se podívat, že náhodou běží stream? Já se na to nějakým pár dost. Ale můj tým, čau. Můj tým, že jsou sportu, už mě psali tady, ale jako jsou věci možná. Kamerku, obdobně, ne, to takhle čekaj, já jsem to včera vyvolal, že se nás na závěr. Hej, Dano! Už tam to jede. Tak to je pár. A je to 9 sekund začátek. Máme 9 sekund do postavy, ale je to pohodě. Let's go. Tak se může dívat tady. Jo, jsme live. Říkal jsem tím. To ještě se musí posílat. A pro tebe nahrává to zvuk, takže řekl jsem tady řekneš, slyší celá Evropská asociace. Jo, jako mám to pohled. No, ale víš co je to pany? Že to je, není nepromokavý. Takže... Tak jsou reklamy, vole, jsem si neplatil vás, aby byl reklamy, ne? Jo, ale když to za Hele, a tak dáme tam tu jo, my to máme už taky. ale to zahejbej s tím. Takže jako krásná scenérie. A to se otáčí samo? Jo. Hele, a tu plášť tam teda nedáme. Já jsem viděl to video a jakoby ty sundáš ten iPhone. No to jsem taky viděl. Ale to není problém, že jo, ale když se... Že bude pršet i na to? No teďka doufáme, že Takhle nebude no, určitě bude, že jo. Jako, když nebude foukat, tak by nemuselo teoreticky, ale... Já bych to tam dal rád. Po zápase. To bych se musel celý přenastapovat. Nebylo to až tak na dlouho. Čus. Má to trochu zplotnění, vole. Si podívám, jak na to dám. To už prší. Miluju to. Tak jakože já mám pláštěnku s tou kapucí, že jo, a tak kdybychom dali přes to, a to by tady taky stalo, zabránilo by to ruké elektřině. Ten mobil, že se je na pěčce. Nebo byl bych prcát, to bych pokutal nějakou. Don't forget about the proof case for the Yes, and in case of wind, you need the windbreaker shield. Aha, to prostě jako nikdy není o něm nic. No hele, já bych to tam reálně dal. Na druhou stranu, tam ty vysoký týmci, ta 18 a 80. Jo,
Já teď už máš po semestru. Teď už máš zkoušku. Pojďme se rozsvičovat k tomu, o tom hloučku. A jde všechno dál. A mě to teďka jako přiklíná, co jsem na jakože mám toho dost, no. A ještě jsem, já tě počkej, já nevím, co všechno musím dělat. No, tak to já dělám. A ještě jsem jako jeden na tom stejně, takže jako mě to, no jako jo, ale je to prostě, jsou tam i mladší, jako třeba rádi, oni do těch teďka budou rádi a on má tu dal. Tak jako je to, jsem tam jako nejsi. Aha. Tak se všechno pojď Na principu asi úplně není způsobit. takže jako... Myslím, že to dostaneš to. Zdravím. To je kamerka, jak to funguje, ty vole. Ale vlastně být interakci s kadečkama a hned jsem jako počkat, já jsem zhodnotil, že jsou vlastně ne, prostě to jde na stranu. Jako pubertální hovado, který prostě díko na to školce mlátil, tak jako... je mu 40 a furt taková stejně. Tak pojďte to lidi, ty vole. Jan John Crawford. Tě bude to rozepínat až tak ideálně. A když se ani bude skoro, jak můžu před vlastním očím. Nice. Nerva? Jo, no. Tady tak. Já nemůžu dát, já jsem to jaký igel, Vajzel nevidím. Ale musel vidím přijet, slyšet, tak to bylo viděl. A nevidím ho. Jo. Jo, už ho slyším. Hele, nevíš, jestli se svít v kopačkách tady někde dělám takhle vyset? Nevím, ale mám pocit, že Já to zjistím. Jo. Tady všichni na nás přišel. Já jdu jenom zjistit, jestli můžeme na kopačkách natáhnout. Marťo, já přijdu, já musím tady doma technický problém. Já mám iglet z zipu. Takže co, sorry? Před zápasem scorekeeperka v aplikaci u Gáby. Utáhli ti dvou. Jo. Hrozně zajímavý, aby... Já jdu blíž, protože neslyším. Ne, já jsem musím na streamu. Jsem za ně zaplatil. Jsme tady takhle schválně hodně brzo, abychom tady jsme 4 zápasy, 70 minutový, 15 minut, 7 na půl, tady mám 30 minut. To je 4 na zápas. Takže to je 16, tady mám dneska. Aby si to pochopil. To je prostě jakoby 16 minut, čili ve času, co tam můžeme stát. Náš cíl je vzít se aspoň 13 dělat více. Ale hraje se prostě nás úplně po každý bod, jo, jako je to první turnaj toho bodování, už tam jako nějaký únik, který závisí na předchozím roku, ale prostě potřebujeme hrát po každý bod, potřebujeme Atrut porazit, potřebujeme Wolverine zasmrdat, potřebujeme taky FK na
prostě hrajeme po každý bod, tak berte, prosím, no, tak na začátku. Teď je 9:05, začněme, ještě nejste, no. Ještě jenom říct každý bod, připravte se na to, že to už budeme během zápasu přestahovat nějaký oběh, to pak neměl to asi co na těch klíčových momentech toho zápasu prostřídat. Teď je 9:05, hrajeme 10:20, ideálně 9:20, abyste byli už připravení, převlečený, ready něco dělat. Jak vidíte, není tady vůbec místo na žádné rozcvičení, není tam žádná pauza mezi zápasy. 10 minut. 10 minut, ne, spěšit, jo. Ale to je To stačí, máme celou docvičku. Takže normálně dneska dáme si nějakou výšku. Takhle, máš na nohou. Takhle je musí. Tohle, dáme si rozcvičku normálně tady, takže si nekrat jako půjde. A cca uvidíme, 9:30. No. Co to vydáváš? Já nehráli na Evropě žádný mantíčky, nikdy nehráli. Ty o tom víš, o tom obědá. Co objednává ta Maru, prosím tě? Já jsem to ráno četl v postele jenom, co? hele, Maru logicky, Reflexi, že jsi spal v posteli, jo. Maru smysl úplně objednává jako repre, nějaký věci a prostě to, co dělá jako primárně dává smysl. A jakoby, je to určená, řešila to s Márou, řešila to se mnou, řešila to s Karlosem. Do toho ještě asi jakoby komunikoval asi lehce jenom jako s tou Kristýnou a s Vajzem, ale už to letlo. Hej, nepotřebuji pomoc. Tohle musí zachránit, to nejde, kámo. To se tam stále zaostali. A... Takže to. To jsem tak fancy, ale potom chci zachraň jsi kapitán. To je docela sloužit, jak jsem si říkal. Cože? A to. No ale z nějakého důvodu ty objednávky přidala Izbo kleťasy a Manky z kleťasy, černý i cihly. Co? Protože ona nejspíš... A jako nevím, jak tomu došla. A jednoduše ještě ty Manky z kleťasy mají jinou cenu než ty ostatní, jak jsou dražší. Tady jsem si říkal, jako, že domluvím třeba zvajzete s přirážkou, že jsme s tím v pohodě, třeba bez čísel. A pak tam jako většina těch má bez čísel. Ale že vlastně, když jsem někde objednal bez čísel a ještě jakoby s přirážkou, tak s tím jsem v pohodě. Ale ideálně, ať ty prachy nám a ať to nějaká konkrétní částka. Ale to se neděje, protože to. A nějaký důvod prostě jenom dražší. A až tím jsem hlavně objednal i čísla, takže jsem přesně nelíbí, protože to je číslo, který někdo už má, a vlastně někdo moc se říká, ale někdo to Prostě bod po bodu. prostě nějaká holka a tam to prostě má jako ale tohle má, který tam dělá reprezentace, to nepověděl, to jako primárně, ale jako celý to, co dělalo, dávalo smysl. A jakoby, řeš to jako přesně jako komunikovat s lidmi, který dávají smysl, protože to všechno vytvoří. Takže já nechci přesmárat, můžu přesně, jdem tady tohle ten fuck up. Tak se jenom prostě objednával jakoby repre hovna a do toho jít Jenom zboží je to, ale překvapilo mě, kdyby to odpišlo, protože nějaký marky zase jsou. Když se objednala třeba mastering, jakoby z USB, jakože a on zakupil na co to dělá Prosím. Kde je ten typek, co ale jako má ty největší zahalený, úspěchy, kde prostě já teď Jasně, ty vole, to je Červený rukávy. nejlepší. Mají na sobě nějaký vzor a není to jenom jakoby... Takže Vajs to vyšel s Kristýnou, jak se jmenuje. Jo, Vy to možná vydáme by 3, jako ty Kristý a Vajzy. Jo. A já bez zase na platču Maru, když se nám to nelíbí, že to nechce. A že stejně to jako Luku a nenechám úplně nebo jedno, tak jako to věděla, že já se to nelíbí. A protože upřímně si myslím, že to vůbec museli nápad. No, není v tom žádný jakoby snížka, ale on to se počítá z zdržování. Cože? Kdyby šel k disku a šel pomalinku, a to třeba 5 metrů a kava už jel prostě. PD trio. Jo, běž na dlouhou, vole. A když tak, kdyby to nejde dělal, tak já to pravda umím, takže to je v pohodě. Jo, já se chci povedat.
tady to vole, to hodím do bečku. Jak je měla. Jako má to druhý zub, takže jako ještě to neřeším, ale je to kladný teoreticky. Nebude ti radit na tam 30 sekund. Já jsem si před, ne, pak Kolik je? Ne, změnil na 30. Kolik je? Se do toho zamotal. A co vás sloužit? Dám kus lostovýho pitlíku v zipu. Je to si vpíčím. Asi jo. Ten jde, ty mají budget. Mají ty, budem. Já jdi do píči, ale to udělám. Operu nějak. A ty jsi to taky zundal, že? Jo, jsem to posunul, ale to bylo všechno. Ale posunul to špatný směr, to není úplně ideální. Aha. Já mám pravidlo výdělka. No, povídej. Jako už jsem docela rozhodl, tady prostě na tom měli, viděl jsi, když jsme hráli proti když oni hráli nějakou zónu, já jsem tam zběhl za zámku a dostal jsem hrozně snídání. Jo, hele, písecký holky a fujácký kluci, to bylo fůl, nalítávají do běhu do zámku tam s tím tělem, oni tam šli dobře, ale tam později, to byl faul. Že já se ale prostě mě úplně zroval, ale já jsem tam Že bylo hodně obvious, že tam, nevím jestli se stejnou situaci, paní to dostal hrozně na sezánu, spadci ne? Aha, tak to jsem neviděl. Ale někdo dostal jakoby strašného ramenáče, ale jako strašný, ale to přesně o tom, že ten obránce tam jde, jako správně, ale pozdě. Tady ten obránce tam šel jako včas a jakoby vnímal to, tak to jako faul asi nebude, protože jakoby by to šlo do stejného prostoru prostě jako aktivně prostě něco chtějí dělat. A tohle bylo, že bylo jako stoupu se do cesty, není o čem. Já jsem jakoby dostal prostě ze zadu, jako ještě k tomu. Tak to jsem vůbec neviděl. Ale prostě všichni se, a teď jak jsem byl, já jsem ještě se jakoby dal do hlavy trochu, když jsem byl zmatený a všichni se okolo tvářili, prostě i celá porážská sideline, včetně nějakého kačera a tady všichni se tvářili jakože no-ko. A já jsem... Ne, ale aby jako kontext, tam bylo, ten zápas byl hodně fyzický a oba týmy to nehlásil. To byla ta první, jakoby, to byla ta první věc. Bylo tam jako hodně věcí na hraně, který upřímně já bych některý hlásil, ale pak jsem někomu z nás přesně říkal, že když to nehlásil by ani fluje, tak to hlásit nemůže, protože už by to bylo prostě jako nefér. Ale podle tam jednou přesně na Humlíka byl nějaký, jako, že někdo takový hrozně vyblokoval a on se do něj skoro zabil a pak tam Matěj Ludvíka někdo podle mě faulul, protože podle to nechyt fakt jenom kvůli tomu faulu, že fakt si myslím, že to byl jako jasný faul na toho Matěje, ale prostě v tom kontextu to prostě nehlásila ani strana, ale Co se stalo na Paganelu na to Velikonocích, poprvé, kdy ten týpek fakt jako nasral na hřišti, že jsem dělal náběh, protože jsem si když on opravdu se mě jenom jako postavil do cesty, ne? A já jsem na něj narazil, mě trochu odstrčil, jako zpátky, a já úplně, tak to jsem asi posral. A úplně jsem do něj naběh a podhodil jsem ho na zemne a on, wow! A uvědomil si, že nasral špatný týpka. A jenom, smrdé. já jsem to opravdu a ty jsi tady rozkouskoval. Shit. Ne, to pak ale vydáš, podle mě. Ne, ale tam jakoby je to ten typ jako takhle. Jo, no ale takhle. No. Jo, ale to už to úplně vyndal z toho. Ale jakoby potřebuje spravit, jako, že to ten typ jako čili. Já si to podařil ještě jako roztáhnout. Jakože normálně, když to. Ale udělá to večer, takže ještě nechci to počkej, jo? No ne, no, není kde jako je využít vlastně. Já jsem z traktory. Já jdu na sidelineu a zkoušet tak. Nebo ještě protože nechci třes dres? To nějakým Polákovi, kámo. Ale jakoby co mě na tom zajímalo, že jakoby argument toho, že prostě zahrál disk ještě dřív, než mě sroloval, což je jakoby možný. Ne, to bylo. Ale to je to jakoby úplná mrtka, ale v tu chvíli, jak jsem byl zmatený, Ale ranní disku není nikdy excuse pro faulování. Ano, já jim vždycky nesnášu. Já jsem si disku stal pro ano, pak se dopadl na mě ty debíle. Skori! Ale třeba jsme jak přejmenovat něco jiného. Ale byl taky na sil. Nebo jako sráčí, nebo něco takového. Sorry? Jo, sorry! To je sorry! kvůli tomu, že jsem pořád povloval. Jo, že jsi tak prostě sorry.
Josef Jonda. Jo a včera jsem toho Slávu Nováka, hneda Slováka. Já vím, ale jeho žena se nesmí Novák. To protože on je David Slavík a chodí se tady jako Novák. Teďko jezdí Slovák. A nejlepší, jak to jako Slávka, jako věchyta, jako žolce. Já to říkám jako Slávkový věchyt, to je jako starý vtipy. Věchyt, on se tak jmenuje, jak jmenoval, on se za svou odjmenoval věchyt. On si vzal nejlepší to jako manželství. A on to hrozně sligroval. A právě ty ročníky na známa, který ho neměli rád. Taky právě říkali, jakoby, tak na mě ho hejtili. Čemu nerozumím, protože Slávko vždycky mega dobrý. Ty vole, Frank, jak brání tu 20. To je na dlouhou, ne? No a přesto to je úplně dobrý. Ale jinak ty kaničky, tak tady je zase si koupím tenisky, za chvíčku, speciálně. Slávka je hrozně pomáhá. Já jsem tady hrál, co si dobrý. Mohl jsem vám cože to není nejhorší, když jsi pozorný a než jí 5 a Freddy a všichni zase smažoval 18. Zase 18, takhle fakenul break, pak se postavil takhle jakoby na forehand a fakenul takhle dlouho. Já nevím, že on běhá hrozně pomalu, ale už chtěl třeba si dlouho. Podle mě ti to jenom přijde, jak je velký, že běhá pomalu. Jak je velký, tak Ty pohyby jsou jakoby hrozně velký. no, ono to jen vypadá, ale on vlastně běží docela rychle. A pak Freddy až tím poběží a to se zmazí a Freddy běží pomalu. Hej, tady, dáš si pozor na Ty vole. Kámo, jestli to zkusí. vysmívat. Jestli to zkusí. Kerožbu. Vyčistí to ten. Jasný. Ale kdyby tým se mám fajn, však jim fakt fandím nejde, a tady to Atrus, tak jim úplně jako rád fandím. Ale Nevěděl kam, no. Franky víra zase skvělý, jako už jakoby prostě toxický už z pohledu prostě od prvního zápasu. Hej, včera jako, hej, já jako to vezal ze sprchy. Už sprchy je to vyvadlo, takže si nějaký si vyvadlo. Připravit si čistý zuby. Kam asi si kydá ty věci, když si pustil vodu, tam kde já mám položit třetí věc. A ještě mám toho keci, vole, kde vole. Kava aspoň pozdravím. Ale jako, Franky už týče prostě regulárně jako lidský hovno zase. Jako já fakt nechápu, jak to může taky kritérium zase. Podle mě jsou to jenom na ten. I to je možný. A tak vždycky všichni něco chtějí, vole, kreténi. Mě vlastně docela baví se špičkovat s Frankem, protože prostě, vole, když mu to vracíš, tak je to hrozně Jo, zábavný. člověk Franky to aspoň hodně vtipný. Tomu kreténi uznávám, protože to umí dělat jako to. To dám, kámo. Chytitka. Už na něj dáč, že měl chytitku. No, ale já si fakt, že to udal. Jasně. Hej, to byl ale jasný down. Jo. Ale zrovna jsem tým Kava, já jsem tým Kava. Hele, to nevadí, přesto jsem tým Kava, paní Matrucu. Ale tentokrát jsem Kavou zase věřit. No já jsem se a doufám, že ty kameře i zvuk, je to velmi libový. Když se někdo kouká a poslouchá tam, jak prostě... Jak já tady prostě hejtím svět, protože to prostě čůra. Třeba když tam dali break, že jo? Super. Hej, bude fakt 4. Jo, jo.
rád. Mám některý. Nikdo mě tam 42. Mám rád ty perečka, který mají dost mozku na to, aby přišli k nám jako čas. Já to vyjdu povratek. Třeba já, že tomhle je fakt dobrý, kromě jako by rána, když jsem odvítal uhnout, jako jsme lajnovali, to by to srát. To spát. Kde dají Jurek? No. Protože byl prostě fakt jako aktivní pomoc. Někdo říkal, že máte ten fástík. Bude tam někdy jako vidět, jsou jako nejsou jako na obtíž, a to je Taková asi danda, když mně se líbí, že Štruby byl na to jako kameraman vojáků. To bude dárek. A stojí prostě 400 metrů od nich. ale to bude lepší teda předtím. Nevím. Ale to toho vlastně moc neuvidí. Ale jako... Z druhé strany už vůbec nic. A má prostě nějakou old school kameru. Ale já nechápu, že tady VUCčko měl ten jako bys ten obrovský studio. Ale prý to dostávají zaplacené. A já si říkal, že jak se tam nebudu. Ty pičo. Že dostal strašně hnďáka na nohu. Protože tam týpek skočil a prostě to hodil, vole, jako si nebudu si nejkrát. Co? John. To bylo drost. Ne. Od 4 rána nějak, že 4 rána je prostě a že si myslí, že ačkoliv prostě 6 top 15 hráčů ve svým tuhle sezónu nehraje, tak jako by tenhle tým měl ale kdo ví, co třeba poprvé prostě jeho tým. Ale mně se líbí, že je fakt zažraný. To je pravda, kde je? Nevím, nechtěl být, já hodně bydlím. Já jsem furt tým Boutky. Jo, ale až pondělí. Ne, já Máru rád. Jsem hodně tým Boutky. Já taky, ale až pondělí. Hledej to taky atrucák nebo PDčko, který nehraje? Jo, ale jak jsem si balil prostě ve čtvrtek, jak jsme to lejdu, že prostě jako sem věci prostě beru až jako do 8 večer prostě ve čtvrtek. Ve středu, protože jsem to házal jako tu do auta, takže pak si prostě byl doma jako asi 12 minut. Tak to, jako když žádnou to zvládla, a pak byli lidi, co nezvládli. Což si tam Já ne. Já doufám, jako zatím takhle lehko. Kolik je teda? 23. Dostnu si Jace. Aha, tak ne. Já si převyknu zase do těch. Možná tady na tu rozsvíci můžu říct. Já taky. Já jdu už tě kumovat. Záde. Jako mě není zima na ruce. Já jdu bez zima. Tě pokroj. Ještě
tady přijde Mark, ale ne těch lidech. Oni se jako vytipovali písně o dole úplně, že neumí házet. A ty mají jako dobrou školu. Ich muss nicht wohl leid. Man kommt schon runter, aber es ist ein bisschen Unfallgefahr. Ich könnte man hier einfach eine Stange machen. Vielleicht meint er das schwere Feld. Wenn das nähere Feld ist, führt das hintere. Oh, wird das hier KI-mäßig? Ich denke ja. Das ist so aus. Gut nett, ja. Das ist ein Timekeeper. Die Sekunde, die Defense war genug von 2 Sekunden gut und danach halt gut. KF 2 Fehler. Ich spiele ja noch blau gegen Weiß. Wenn ich mich ausschaue, würde ich keine Ahnung, was die da machen. Das ist nicht kompliziert sauer. Ja, ich meine, Sams, Lied 20 Brot, Lied 20 Brot, jetzt. Ja, das geht schon. Max auch alle keine Kids haben. Das war so hart. Wasser, Ich glaube, der guten Lied. Ich weiß nicht, ich habe das fast ich glaube, die weiß Ja, der Drops ist noch nicht gelutscht. Vorliegezone. das so viel aufpassen. Ja, das fällt einfach. Das fällt
ist absurd. Ich meine, genauso ambitioniert. Looks like 5-5. Where is it? Just right. Oh! Okay, not chance. No. It's in the scoreboard. Now that you said it, I can see it as well, but I don't know. It looks similar. Hey Jungs, aufwärmen in 3 Minuten. Vizene var jeg, Mann. What's happening? Ein Handy mit Spiel. Das ist schon. Ich hab gar keinen. Ja, sicher, wenn ich es mal ausziehe, gerne. Nein, wenn du ausziehst. Sorry. Du kannst jetzt dann haben. Janik hat dieselbe Schuhgröße. Er hat dieselbe Schuhe, nur andere Farbe. Und der Wiesner. Wenn meine Einlandsliste ist. Das sieht ein bisschen heiter, man bist du. Und gehen wir doch. Willst du darüber, Leo? Okay. Ist das reinkommen? Das ist für gut, was du brauchst. Das ist normal so. Also, es sind auf jeden Fall keine Nikes. Also es sind keine Nikes, das ist einfach so. Nikes sind einfach immer 2 Nummern zu klein. Das ist die größte. 47. Das war für später auch mal reinstufen, aber ich hab halt so Einlagen gegeben. Das ist so wie jeder ist ja Ich bin über 25, ich habe Ich eine auch eigene Einlage. über 30, was du Besser als jetzt Hilfsniveau. Später wird es nur grün. Es gibt solche Schütze Hallen. Steht jetzt 12 Eisen.
Jetzt ist da drüben. Ah, easy. Nummer 6. Ich weiß es nicht genau. Der vierte Unterhose ist das Schlimmste. Ich glaube, die ganze Zeit, man hat es nicht ganz an. Ich glaube, so geht's eigentlich sogar. Einfach allein, dass du laufen lassen kannst. Die werden einfach alle Soll doch jemand Wasser auffüllen? Feuer und Wasser? Ich kann auch mitgeben, es ist zu viel. Brauche ich vielleicht einen Sackerl oder so, wo er auf Scheiben reiten können. Gegensatz wechseln wir dieses Mal drüber fest. Já nemůžu splňovat, ale. To je systém TAL, které zachycují váš slovo. To bylo samé jako to třetí. Okay, jest to
No počkej, a kámo, to nemůže být vidět. Když si stoupneš semka, tak vidíš na hřiště normálně. No to bude v pohodě. Ideálka. Jako odsud nevidím odsud vidím na hřiště. Jo, to je dobrý. A Už to je půjdou, už běží. Jo, není. Nádhera. No. To nevadí, tam nevadí. Let's go. Převazujeme. A nedáme to trošku vás. Ale posun to celý dole, tam už do těch kuček. Pojďme to posunout do těch kuček. Já se jenom tvářím, že je mezi vámi měli dělat. Ježíš, to bude co to poradí? Bude to stačí tak. Ale tak stačí aspoň přibližně, že jo? Ale je docela pěkné, nezapůjčeme tam kolik. Máme to chtělo 6 dobrovníků, aby tam je Když tak já tady mám nějaký Das ist leider echt relativ gefährlich. Hallo, das ist ja witzig. Also er steuert das nicht. zákaz vstupu.
Asi se budu tam dělat, jenom tady chci říct někomu, ať se posune ty věci. Oni jsou to někoho z Maltýs a... Mám to jenom Koukám, jak se mám třeba dostat progres. Ondro slyší, on slyší na kukuje.
zateklo levickou branou před tím bodem? Nebo nějak to tebe? No, Frede, já klidně půjdu.
takovou silnou dneska, jakoby pálí to země nemají, ale uvidíme. Ale první zápas sezóny, to je vždycky jako random. Kunda. No jasně. No, mám kopačky v autě, vole. Běžím. Oh shit. Co? Ale kdyby se přišli pak, dejte 3 dišpásy, pak do jakoucího. Co běží až tam. Takže někdo. Já jsem myslel, že to máš milostný, jakoby. Je to asi na to, ne? Denny, to máš milostný. Dneska, to bude a bude to prostě. Bude to taková tak... Bez prd special. Jo, to je takový ten najnoslavěcký. Když tě neví na ten stream, tady rád, tak si řekl, Já si vždycky myslím, že takovýhle věci mají na to, že se točí porno, ty vole. Asi jako jo, no. To asi má to kameru. Odsadí ho. Je jasno. Víš porno. To jsou hezký video. Hele, Přežij závěr, prosím. Kozakovku!